znamenat s HomeInQ. Při úklidu občas narazím na problémy. Takové drobnosti až neskutečně zdržujou. Tak jsem si našla pár babských rad a teď vám je ukážu. Taktik číslo 1. Zašlý nerezový dřez, vycídím, vyčistím rozkrojenou čerstvou bramboru. Tak další tip. Cedulky na nádobí, to já úplně nesnáším. Takže obyčejný stolní olej, namočím hadříček, ucuju. Tak lepidlo krásně jde pryč. Cedulka, koukejte, jak to mizí. Tip pro ty, kteří chtějí v zimě topit v krbu a nemají zrovna žádný pořádný čistící prostředek, aby si vyčistili to sklo, tak smíchám obyčejný dřevěný popel s vodou. Namočím hadřík a jdu čistit. Opravdu to funguje. Trošku to chce zabrat, ale jede to. Už jsem vyčistila skoro celé to sklo, ale až do konce to dělat nebudu. Pokud jste narazili vy na nějaký úklidový problém, který byste chtěli pomoct vyřešit, tak mi napište na karolina@homeincube.cz. Já vám s tím pomůžu. A ahoj!